Podle které máme bezúplatný převod pozemku od státu. Rada města se zabývala touto věcí ve své radě číslo 7, 28/2015, a kde usnesení rady zní, že rada města doporučuje zastupitelstvu města souhlasit s bezúplatným převodem pozemku parcelní číslo 52/3 o výměně 194 metrů čtverečních katastrální území Lepky od úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Tento úřad nabízí bezúplatný převod pozemku 52/3 194 metrů. Jedná se o část podniku před kulturním domem. Otvírám diskuzi. Myslím si, že věc je rozumitelná. Usnesení 5 zní. Zastupitelstvo města souhlasí s bezúplatným převodem pozemku parcelní číslo 52/3 o výměře 194 metrů čtverečních katastrální území Lepky od úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Takže kdo je pro přijetí usnesení? 13. Proti zdržel se?